přeplněný odpad. Ten kabát to ani ne. Já tady mám svoje, to si odnesu. A vzal jsem tady z toho, jsem vzal jednu latu a je to Riesling vlašský. Já jsem to zabalil. Víno Motýl Riesling vlašský. Někdo tady nechal normálně v lese nezálohovanou bombu. Jo, Riesling vlašský. Tady když se podívám nahoru, já jsem tam byl, tak ti tam s tama vytáhnu, brácho. Jediný, co ti s tama vytáhnu, je flaša, kurva, já nevím co, nějaký brhot. Tak ať jdu do prdele, vole, komouši z místních, vole, a hotovo, vole, já na to seru. Já nebudu tady uklízet, vole, na území jižního Plzeňska někde v dýmu. Jo, takže fánerek, ještě kdyby já fánerek, dobře, ještě fánerek bude volat, já ho odnesu do Blovic. Já ho odnesu do Blovic. Nikdo nebude hledat víčko. Jo. Samozřejmě někde tam je. Toto, co vám říkám, byla zhnilá kofola 30 let. Po nějakým gengu, který tady nechal. Kdo, to já nevím. Jo, já si po sobě chodím odnášet. Lesní správa Klatovy, revír Chejlava. Jede návštěva. Na návštěvu máme nachystané.